Kriminální policie. Skálová, kapitán. Byli to kamarádi rodičů. Nemusíš tady být. Vypadá to, že se ztratil domácí trezor, takže zloději. Jestli sem někdo přišel krást, tak tady nechal dost drahých věcí. To je výborný. Můžou být vlastně oba. Monika Hilmerová. Musela vám přece být jasný, že se na to přijde. V novej krimisérii. Jste na špatný stopě. Odznak Vysočina. Už teraz na Vojo a v útorok o 20:30 na Markíze.